Ahoj, vítám vás u dalšího videjka ze hry Star Equestrian. V minulém videjku jsme si udělali pár questíků, udělali jsme si dailyčka. Ty dailyčka já už natáčet nebudu, protože ty dailyčka, když se podíváme, jsou každý den stejný. Takže to jsme si ukázali jenom ten první den. A dál se budeme zabývat story questem, potom show jumping, cross, side questama, prostě vším ostatním, ať si neukazujeme nějaký opakovačky. No a ještě než se vrhneme na videjko, tak dneska zdravím Dandy, zdravím Adélu, zdravím Nikki, zdravím Tess a zdravím Vicky. Koně vůbec netuším, kde mám. Tu je. Pipík, nazdar. Nazdar, Pipík. Tak, já si ho nejdřív takhle pomazlím. Jo, jasně, projdu s ním. Nejdřív si ho takhle pomazlím, protože když koníka pomazlíte, tak dostáváte bodíky do toho bond. Takže to samozřejmě chceme, protože když se podíváme na to bond, tak tady máte takhle různý levely toho bond. A máte tam různé věcičky, takže vždycky, když to odemkneme, tak si to potom přečteme. Nebudu to číst takhle takoby napřed. Nejdřív se ho takhle poniňáme, teď už to dává jenom jeden bodík, já vždycky hladím, dokud mi to nepřestane dávat vůbec nic. Já mám teda už i jeden vedlejší účet, na kterým hraju, na kterým prostě závislačím, jo, tady prostě to natáčím, nechci hrát dopředu, takže tam závislačím, tady hraju a už mi to nedává nic, takže teďkon už máme koníka zhlazení. Vyždímanýho, ježiš, on je zase... Jo, tak vyřádil ses, jo? Vyřádil ses. To je strašný zmetek, tenhle kůň, ach bože. Já mám na vedlejším účtě koníka, který je relaxed, mám tam krásnýho širečka. A on je hrozně línej, on je hrozně línej, on je furt unavený, on po každém závodě leží, sedí, kouká jak tupec. A já jsem si říkala, že já bych si strašně přála potom jakoby nějakýho challenging koně. Teď ho mám a strašně ráda bych ho vyměnila. Tak, podíváme se, co tu máme teda za questy dneska. Máme tady si promluvit s Harrym ohledně dalšího nějakého eventu. Takže Harry, co tu pro nás dneska máš? Complete riding around the roses kurz. Dobře, tak se na to klikneme, ať se nám otevře přímo. Jo, ten už jsme jeli, tak si ho zajedeme klidně znovu. Já jsem úplně zapomněla, jak hrozný je jezdit na tom začátečnickém koni, tyjo, on je úplně bez staminy. Já, jak závislačím na tom vedlejším účtě, tak tam mám vlastně pětihvězdičkovýho širečka. A je to úplný miláček, je strašně rychlej, vydrží jako něco víc, samozřejmě teda mám ho i jako hodně vytrénovanýho. A mám i vybavení vylepšený, čtyřhvězdičkový nějaký, takže samozřejmě to hodně ovlivní. Ale když si takhle z toho rychlého koníka sednu na tady toho pomalýho, tak je to strašný peklo. Tak, jdeme za Joy. A samozřejmě si všechno budeme natáčet, bude z toho celá série, protože hra mě hrozně baví. Takže minimálně do doby, dokud mě nepřestane bavit, ale myslím si, že to jen tak jako nebude, protože fakt mě to hrozně baví. A ukážeme si všechno, na co prostě v postupem času budu přicházet a tak, jo. Zatím se s hrou dost jako seznamuju, spoustu věcí už vím, ale spoustu věcí ještě jakoby objevuju. A protože na hru není ani žádný jako fandom, kde by byly nějaký informace, tak to objevuju jako docela pomalu, jo, normálně když objevím nějakou hru a chci o ní vidět hodně, tak já si potom trávím jakoby hodiny času čtením na fandomu a zkoumáním co a jak a tak, tady bohužel to nejde, takže informace strašně nízký, zahraničním kanálům já nerozumím a videa jsem našla vlastně ve slovenštině jenom dvě na YouTube, takže je to bída. Nic, pokračujeme v questama, máme si popovídat zase s Joy.
A máme teda komplít na 2 stužky tady ten závod, takže jdeme zkusit, no tady jsme dali 2 stužky, tak nevím, jestli tenhle ten závod úplně dáme. Chybí nám jump, tyjo. Tak já se podívám, jestli nemůžeme koníka, hele, tady mu dáme mrkvičku, mrkvička je na jump. Dobrý, hele, ten už jsme polevlili, takže už by, jo, už ho máme. Já potom tadyhle ty všechny ty jídla z celé té mapy, já si je sepisuju na vlastně takový soubor. Sepisuju si, kolik dávají do jakého statu bodu a kde se dají získat. Takže potom, až to budu mít kompletní, tak to někdy vydám, abyste případně, když to začnete hrát, se podle toho mohli řídit, když budete třeba potřebovat, já nevím, vylepšit nějaký konkrétní stat, tak ať víte, co máte hledat a kde to máte hledat. Ježiš, já se musím soustředit, my potřebujeme 2 stužky. Já se musím soustředit, protože čím víc to budu kazit, tím méně stužek bude. Jo, tady s tím závodem si pamatuju, že jsem předtím na prvním účtě měla problém, nebo na prvním účtě, spíš jako na druhém, ale je to takový spíš hlavní, protože tam trávím jakoby víc času. Tak, pojeď, koníčku, pojeď. A přetáhli jsme čas, no to nevím, jak jsme dopadli, to nevím. Tak to jsem nečekala. Nečekala jsem, že za přetažený čas a za nějaký jako chybičky dostaneme zlatou stužku. Každopádně dostali jsme odměny za splněný quest, máme tu i 50 krystalků. Potom se těším, až si odemkneme koníka. Já už můžu teda mít tady toho, když si prohlídneme, co tam je za koníky, tak vlastně tam může být buď takovýhle pentík, který má strašně krásnou kresbu na té hlavě. Potom to může být takový quarter. Pak je to takovýhle arábek, který se mi teda, musím říct na to, jak já nemám arábky ráda, tak se mi strašně líbí. Potom je to takovýhle australák nějaký. Tady to plemeno vůbec neznám. Je tu mustang, je tu takovýhle mustang a pak je tu takovýhle pintabian. Ale tady se ty krystaly docela rychle získávají z těch questů. Takže já se potom našetřím spíš jako na jeden z těchhletěch bandlů. S tím, že tady vlastně můžeme získat takovýhle majestátní koníky. Jo, můžete tady získat takovýhohle frýsáčka, potom takovýhohle frýsáka, jo, takovýhohle. Je jich tu jakože strašně moc. Tenhle ten je taky docela pěkný, ty jo. Tady toho já jsem dostala včera na vedlejším účtě, ale získala jsem ho ne z téhleté nabídky. Získala jsem ho, tento je hustej. Získala jsem ho z té druhé, kterou si za chvilku prohlídneme taky. Jo, takže takhle si můžete prohlídnout, jaký nádherný vlastně koníci tady jsou. Takže jako jsou tu fakt povedení ti koníci někteří. Hrozně se mi líbí ty barevné variace. A tady toho dostala včera Drayly. A to jsou teda všichni. A pak tu jsou takovýhle mystický stables. A tady můžete získat buď takovýho nějakýho jako takovýhle fešáka. A nebo potom tam můžete získat takovýhle koníky. Jo. Takže tak. Já si potom samozřejmě otevřu tady ten balíček, protože bych ráda nějakýho takovýho jako fešák. Strašně se mi líbí tady ten s těma bleskama. Takže uvidíme, jak se nám poštěstí. No, dobrý, nebudu to dál zdržovat. Kůň už je fakt jako naštvaný, jak tak koukám. Pokračujeme v questech. Tak, jo, ježiš, to je tady ten závod. Teda závod, to je questík, který je na čas a vy musíte za 2 minuty, dřív než přijde bouřka, tak musíte, no tak to nestíhám s tímhletím kreténem.
On mi tu teďkom bude tancovat. To já nestíhám, to já prostě nestihnu s ním. A zase. No tak to já nestihnu, protože jestli on mi tady bude tancovat. On prostě nechce, on nechce jet. Ach, to už nemá asi jakoby úplně cenu se o to snažit, protože už teďkon bych to nestihla. Už teďkon to nebudu stíhat. Protože to je na... dostat se na 3 místa. A mě se ten kuň celkově jako bugnul. Tak moment, já se portnu sem. A počkám, jestli se jako uklidní. Ne, mě se to buglo. Jinak tohle ta hra, ano, je také plná bugů a chyb. Drayly nemůže dokončit quest na účtě, protože nedostala v tutoriálu domeček, který má dostat. Má tam pouze nabídku zaplatit si ho za 5000, má ho dostat zdarma. A občas, když se portnu do města, tak mi tady chybí domečky, chybí tady schody, prostě je to takový jako hodně rozbitý. Tak jo, hru jsem teda restartla a já doufám, že se mi ten kůň znovu nebugne, protože jinak to hodím z okna. Protože tu je opravdu spousta chyb, který jako docela stěžujou hraní. Je to vlastně v podstatě takový, jako když hrajete sesko. Jo, prostě kamkoliv se hnete, tam je chyba, ale baví mě to, prostě baví mě to i tak. Tak, máme jednu deku. Teďkon se musíme dostat pro druhou deku. A potom musíme odevzdat... Jeď! Potom to budeme muset odevzdat a dostájet ty deky ještě dřív, než ta bouřka přijde. Takže musíme rychle. Já si zpomalím, ať se doplní stamina, ať mi tady zase netrojčíš, mate jeden. No, už se blíží bouřka, už se blíží. Tak, a jedeme to rychle odníst, tamhle 300 metrů. Takže doufám, že to stihneme. Když jsem to dělala poprvé, dělalo mi to dost problémy. Takže doufám, že to teďkon bude už v pohodě, když už tak jako zhruba vím co a jak. Já jsem mohla jít i tudy. Máme 30 sekund. Honem, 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 jedu. Plav. Tak, už jsme tu. Opovaž se splašit, ty pitomče. Tak, jsme tady. Tak, hotovo. No, nevím, ne, úplně takový v pohodě quest, ale poprvé jsem si měla jako fakt problém, když jsem nevěděla, kam jakoby jet a tak. Teď už to znám, takže teď už je to v pohodě. Tak, přečkáme bouřku, pomazlíme tady koníkem, pokecáme si s Vincentem a pokračujeme dál v našem dobrodružství. Tak, máme další klíček. Vincente. Talk to Debbie. Máme si pokecat s Debbie, takže jedeme za Debbie. Debbie je někde 100 metrů. Tak, Debbie. Collect 3 pieces of wood. Jo, ten wood se bude hodit. To dřevo, který teďkon budeme sbírat, tak tím dřevem můžete vylepšovat i vybavení. Takže když vlastně uvidíte někde to dřívko, tak je určitě sbírejte, protože určitě se budou hodit na vybavení vašeho vybavení na koníka.
No a takhle v průběhu vlastně, co tady se budeme zatím jako sbírat to dřevo. Já se podívám, kde ještě je. Půjdu asi půjdu sem. Tak, mám takovou jako informaci a to je ta, že Safi, která nevydržela koupy VIPčka, tak založila klub. A máme aktuálně v tuto chvíli celkem 3 volná místa, ale více info dám až na konci videa, takže to koukejte dokoukat, ať se dozvíte víc. Ježiši, promiň koníčku, promiň, to jsem nechtěla, to byla moje chyba. Každopádně tady je truhla. Počkáme, já se tadyhle fešák uklidní. Ten kůň mě prostě štve. Pojď sem, ty pitomče. Nebo neprostě rozbitej. Já nutně potřebuju novýho koně, protože tady ten kůň mě fakt jako extrémně vytáčí. Já nevím, já chvilku budu teda jako běhat. Já nevím, asi pěšky, tyve, protože fakt já toho koně nechci už. Ach, tady je truhlička, tu si rozhodně vezmeme, protože v tom jsou taky nějaký bonusy. Tady vezmeme teda to dřevo poslední a odevzdáme to Debbie. A nevím, jestli tady toho pitomce vůbec jako chci brát s sebou, protože ten mě fakt jako už reálně štve. Nemůžu jako na něj použít nějak bič, tyjo, já bych ho zlískala, šmejda, tyjo, mě fakt štve. Nic, dobrý, jdu tam pěšky, tyjo, fakt jsem naštvaná, já, jako nechce se mi dělat znovu restart. Tak, pokecáme si s Debbie. A uvidíme, co tu máme dál. Tak, Debbie nám dala koš, výborně, klíček a penízky a máme si popovídat s Philem. Phil, nemám tušení, kde je, to je tady ten za rožkem, nebo... Počkat, podíváme se na mapu. Phil je tamhle. Počkat, tak já půjdu tudy. Jo, tamhle je Phil. Jo, hele, tak tady asi budu potřebovat ale jízdu našeho koně, protože... Tak, máme tady pohladit Barclayho, takže pet. Pomazlíme Barclayho. A Barkley teď jde pryč a my ho máme jakoby následovat. Problém je v tom, že s tím mým retardovaným koněm, já nevím, jestli jako... Tak jo, šla jsem druhý restart, protože ten kůň jako fakt štve. A Barkley teda už běží tamhle někam dál a já doufám, že tady ten náš pitomec už se jako sklidní, protože jinak já nevím, jak si mě jako vydržím do našetření jako těch krystalů na jako novýho koně. Fakt se nemůžu dočkat toho, až budu mít novýho koně a tady toho šmejda dám do boxu a už ho v životě jako neuvidím. Protože to je fakt nejhorší kůň, co může jako bejt. Tak, tady teda jsme dohnali Barkleyho. Ach, díky bohu. Tak, a někde tady tom poblíž by se měl zastavit a budeme tady mít takovou jako překážku na trati. Tady si vezmu to dřívko, protože vybavení se určitě oplatí vylepšovat. Ten Barkley je krásný. Na těch širečcích, nebo doufám, že to je šireček, jestli to není Clydesdale, každopádně takhle na těch tažných koních se strašně krásně jezdí. Tak, máme tady překážku na cestě a to jsou 4 ovečky, který musíme teďkon tady z Barkleyho zahnat do ohrady. Já si jim takhle jako obloukem naběhnu, ať si je nevyplaším, protože my je máme tamhle těch 60 metrů zahnat, takže já si je takhle objedu, protože jinak mi budou utíkat. A takhle si je pěkně krásně naženu všichni.
Tameta mi utíká, nevím kam. Hele, padej, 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 padej. Ta už je nasměrovaná, teďkon teda si ne... No, Tamety se mi vrac... Ne, dobrý, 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 dobrý. Tak. Zaženeme je hezky do... Ne, ne, tam nechoď, tam... Ano, tam, šikovná. Dobrož, a ještě si oběru tamhle ty dvě. Tak. Výborně. Zavřeno. Hotovo. Ježiši Kriste, tak to je super, ok. Tak, Barkley pokračuje v cestě a my pokračujeme teda za ním, protože Barkley nás zavede do nové oblasti. Barkley, ale švihni si, já potřebuju zamíchat lečem vedle. Potřebuju zamíchat lečou. No jo, zuří, ano, já ho nenávidím, toho koně. Tak, jsme tady. Tak, popovídáme si s Filem a ten kuň mě zase, jo, už mě poslouchá. Ježišmarja, já budu fakt oslavovat, až se toho zmetka jako zbavím. Tak, tady nám koníček odsunul teda ten strom, co tady byl. A my můžeme pokračovat dál. Tak, máme tady questík, máme 200, kolik máme? Já jsem zapomněla už, kolik máme. Oh, ještě chvilku budeme muset počkat. Tak, máme si popovídat s Harrym, který je teda tady uprostřed někde lesa. A jak jste si mohli teď vpravo všimnout, tak Bond získáváme nejenom hlazením, ale celkově trávením času s tím koněm. Jízdou, krmením a tak dále. Tady vlastně, když si na toho koníka podíváme, tak tady to máte i napsaný, že tady vlastně jízdou na koni, hlazením a nebo krmením. A vlastně potom, když to budete odemykat, tak získáváte různý jakoby bonusy. Můžete si tady nahoře všimnout, jak je lišta schůzí. Tak tady nahoře máme úplně tu poslední chůzi ještě takhle začárkovanou, že není dostupná. A tu právě odemknete na druhém levelu toho bondu. Takže tu důvěru si s tím koníkem budovat prostě potřebujete. Pozor, z vlastní zkušenosti, u koníků, kteří jsou relaxed, jo, to zjistíte tady takhle dole, ta personality tady, jo, current horse, tak koníci, kteří jsou takhle relaxed, tak ti koníci, když s ním budete tryskat a dopustíte, aby mu klesla ta stamina tady takhle úplně dolů, tak on bude smutný a ten bond mu to zase sníží. Takže musíte si toho koníka hlídat, že když mu bude klesat hodně, když budete už jakoby mít prázdnou tu lištu, tak si s tím koníkem musíte zpomalit, aby si odpočinul. Jo? To jsem si všimla právě u toho mýho širečka. Takže je to takovej to, nesmíte ho přetěžovat. Tady si vezmu ty houbičky jedny, tady podkova. Tady jen tak je takováhle číše, se kterou jakoby se zatím nic nedá, mám tam jenom inspekt. A možná, jestli to bude do questu někdy potom. Ale ještě než odjedeme, tak tady za rožkem je schovaná truhla. Pozor, všechny ty místečka se oplatí, ježiš, pomoc. Všechny ty místečka se oplatí jako prohledávat. Já jsem strašný průzkumník, vždycky vymetu každý kout, takže a ono se to oplatí. Viděli jste, co všechno jsme tady dostali, jo? Tak, teď se vrátíme za Harrym a vrátíme mu jeho postrácený podkovy. Tak, Harry, vykecej se.
Tak a máme získat 2 stužky na tomhle závodě, takže si na to zase klikneme, ať se nám... On je od levelu 11. Takže my k tomu, aby jsme odemkli tady ten závod, musíme mít 42 stužek, máme jich 20 a máme mít level 11. Takže teď v tuto chvíli ukončíme tyhle ty questy. Důležitý je ještě teď vlastně, než se někam vrhneme, to bych vám chtěla říct, protože to může být problém. Důležitý je vždycky mít ten quest vlastně takhle jakoby aktivní. Musíte si vždycky ty questy aktivnout, jo, go, aby se vám aktivnul. A přepisovat si je, protože už se mi stalo, že v těch side questech jsou různý collectible questy, kde máte pozbírat třeba borůvky, nebo máte pozbírat pšenici, vlnu, mlíko a tak dále. A já jsem si myslela, že to je jako u ostatních her, že prostě ten quest jednou přijmete a když to budete brát, tak se vám to začne automaticky plnit. Jenže já jsem potom zjistila, když jsem pozbírala asi 10 vlny a nesplnilo se mi to, že vy to musíte, já jsem tady měla takhle jakoby aktivní quest, kde jsem měla doprovodit koníka někam nějakýho. Takže se mi to neplnilo. Vy musíte mít ten úkol s tou kolekcí vždycky aktivní. Takže na to si dejte pozor. To je taková jako dost zrádná věc, takže pozor na to. Každopádně my se teď přesuneme teda za tou Lailou. Podíváme se po okolí ještě. Tady jsou různě vykřičníky, různě questy. Já si zajdu ještě nejdřív sem. To je blíž. Podíváme se za farmářem Joem. Jestli se mi ten kůň zase bugne. Dobrý, hele, už nabíhá stamina. Dobrý. Nechat ho vydechnout musím. Tak, Joe, nazdar. Tak, Joe nám dal quest, máme najít jeho čepici. Takže jedeme pro Joeovu čepici. A ještě co bych tak chtěla zmínit, takhle ty věci, které jsou vlastně na sběr, jako třeba teďkon tady ten salát, tak ty věci se některý respavnou po 24 hodinách a některý podle někoho v chatu údajně po 72 hodinách, mám pocit, že říkala Safi, že se na to ptala. Takže pozor, už se mi stalo, že jsem běhala po mapě, trhala a potom jsem dostala úkol, že pozbírej mi mrkev a já už jsem to ten den nesplnila, protože už jsem tu mrkev měla všechnu pozbíranou, takže na to si dejte taky pozor. Každopádně tady, jo, tady je čepička, tady vezmeme... Jenom čepici, protože tu vlnu budeme potřebovat. Vrátíme se za Johnem. A mě ještě napadlo, že bych mohla do popisku videa psát, co všechno v tom jednotlivém díle se splnilo za questy. Aby, když budete mít nějaký problém s questem, abyste si to, když tak v popisku mohli najít, zda to v tom a tom videu je. A mohli byste se když tak případně podívat na to, jak jsem to tam splnila já. Je možný, že se vám tam stanou nějaké chybičky ve hře. Jak už jsem zmiňovala, tak Drayly třeba v tutoriálu nedostala domeček, který měla dostat od Joy. A musí teď čekat na podporu. Jo, protože sama ten problém nevyřeší. Takže teď Drayly čeká na podporu, mezi tím si založila druhý účet, na kterým hraje. Takže pokud budete mít nějakou jako chybu, tak budete muset kontaktovat vývojáře. Promluvíme si znovu s Joem.
Podporu najdete vždycky v popisku videa. Jo, počkej, ještě pokecat. Podporu najdete v popisku videa, vždycky dávám odkaz na tu hru, na oficiální stránky. Tam, když pojedete dolů, tak tam je přímo kontakt jejich. Pozor, je to firma, která sídlí v Austrálii, takže mají úplně jiný časový pásmo, jo, abyste si nemysleli, že vás třeba ignorujou, může se stát, že zrovna jako budou mít úplně jinou hodinu, než máme zrovna my, protože třeba Drily včera psala kolem 18. 19. hodiny, teď nevím přesně v kolik, nebo 20. možná hodiny, oni v té době měli 7 hodin ráno, jo, takže hold, čekáme prostě do dneška, jestli už tam nebude nějaká ta zpráva, aby Drily mohla hrát konečně na tom účtě, který si založila původně, protože tam Drily je neskutečný štístko, protože tam získala jednoho toho magického koně na první pokus. A počkat, kam já mám jít? Ježíš, já tady kecám a hrnu se za Joem, který je v oblasti, kam nemůžeme. Tady ten úkol teda teď pro tuto chvíli vynecháme a přesuneme se na úkol, který je hnedka tady za zadkem, protože tam musíme udělat level. Máme aktuálně level 13, takže ještě 7 levelů. A dostaneme se tam, ale zatím se teda vrhneme sem k této Barbie. Tak, pokecáme si s Lacey. A máme zajet závod do minuty a 9 vteřin. Což si nejsem úplně jako jistá, jestli zvládneme. Můžeme se o to pokusit samozřejmě a případně, když se nám to nepovede, tak můžeme ještě koníka nějak jako vylepšit nebo případně výbavu mu vylepšit a pokud se nám to nepovede, tak ještě hold budeme muset chviličku počkat a potrénovat koníka. Ale to nevadí, protože questů je tu spousta, takže pokud se nám nepodaří jeden, tak hold chviličku se přesuneme na další, než koníka nějakým způsobem potrénujeme, nebo než našetříme ty krystaly na novýho, třeba rychlejšího koníka. Takže když se vám nedaří nějaký quest, vůbec si z toho nic nedělejte, jen ho prostě na chvilku přeskočte. Vrhněte se třeba na nějaký vedlejší questy nebo na nějaký jiný questy, které budou ve vašich silách splnit. Já hraju úplně stejným stylem, jo, když se mi nepodaří zajet tam ten závod, tak se chvilku obrátím jakoby na jiný questy, nějaký třeba collectible a tak. A potom, když vlastně nějak jako našetřím nějaký penízky na vylepšení, no ale to už jsme přes čas, ale já ho dojedu, ať máme penízky. A potom vlastně, když našetřím nějak na vylepšení výbavy nebo potrenu koníka, tak potom se k těm questům vracím. Tak, Kiro má level 5. Závod jsme teda nesplnili na quest, ale splnili jsme ho na nějaký odměny a máme daily task vlastně, no vidíte, to jsem zapomněla. Tak jo, v tom případě, počkat, my jsme ho splnili. Však jsme ho měli zajet pod minutu 9 vteřin a já pokud se nepletu, tak jsme měli, já když jsem měla do toho kopce nahoru, tak jsem tam měla minutu 11, pokud se nepletu. Dobře, nevím, ok, nevím, nechápu. Pokecáme si snídal, teda když se to takhle jako splnilo, úplně jako nevědomky, ale ok. Dostali jsme teda odměnu a máme si znovu popovídat s Lacey. Tak, teď tady máme závod pod minutu 27. To 100% nedáme, protože s tím jsem na prvním závodě, nebo na prvním účtě měla problémy. Jelikož jsem měla ještě slabýho koníka, nevytrénovanýho, stejně jako tomu máme teďkon, takže teď se přesuneme.
Tak, tady máme pšenici, budeme tady tak jako chviličku teďkon lítat, než tu pšenici pozbíráme, potrháme, teď nevím, ta dýně, OK, to ne, tady bude pšenice. Tady vzadu je další pšenice. A ještě by tu někde měla být a teď nevím, to jsou všechno vlna. Já se asi přesunu tamhle naproti, protože vím, že tam je taky pšenice a tamhle je podkovička nějaká, tam se leskne. Proto si zajedeme taky, to tam jako rozhodně nenechám. Ještě dál, že? Nebo ne? Ne, tamhle to je. Počkat. A jo, tady tudy. Tady takhle hezky sjedu. Tak a dostali jsme podkovu. Jinak vůbec netuším, k čemu slouží takhle ty podkovy nebo ty šerifský odznáčky. Takže pokud na to koukáte někdo, kdo to hrajete už delší dobu a třeba jste to vykoumali, protože já jsem to googlila a reálně jsem nenašla absolutně nic, tak mi můžete napsat do komentáře, k čemu to slouží, nebo jestli to má teda vůbec jako nějaký využití. Ať o tom zase něco trošičku víc vím. Každopádně tady teďko na tady té louce někde by měla být pšenice. Tady je. Tak, máme splněnou pšenici. A hnedka ten quest pod tím, co je, tak si pozbíráme jablíčka. Jablíčka jsou kousíček odsuť, tamhle jak je ten domeček, tak tam jsou stromečky s jablíčkama. Jinak tamhle ty lesklý věcičky na střeše, to musíte mít Pegasa, jo? Nebo jestli se vám podaří tam někdy nějak jako vyskákat, mně se to nepodařilo. Ale jsou ve hře Pegasové, který si můžete zakoupit za 4000 krystalů, ale pouze pokud máte VIP, takže tady když se podíváme na market, tak podíváme se na VIP, VIP stojí $50, ale máte tam spoustu jakoby výhod, jo, tady máte nějaký daily krystaly a podobně, můžete si to nějak jako přečíst, přeložit. Tady potom ten shopík, co je, tak tady to máte jako VIP bonus dailyčko, takže denně budete dostávat 50 těch krystalů a tak dále. No a potom, když si dáme ten summon, tak tady vidíte, že to je pouze pro VIP za těch 4000, za těch 4000 těch, takže tak. Vůbec nevím, jestli se k tomu někdy dostanu. Já jsem furt tak jako ve fázi, kdy přemýšlím, zda si koupit, nekoupit ten... Já bych se ho samozřejmě koupila okamžitě. Úplně strašně ráda. Ale já mám takový trošku jako strach, že co když mě to přestane bavit jako nějak brzo a přestanu to hrát, jo, byly by to zbytečně vyhozený peníze a tak. Takže já furt jako přemýšlím... A jsem tak jako v takové té fázi, že si říkám, že když mě ta hra bude bavit měsíc, tak potom bych si samozřejmě to VIPčko koupila. A potom bych na tady ten účet ještě založila jeden klub. Ať, protože si myslím, že zájemců do klubu podle mě bude možná trošku víc, než aktuálně máme volné místo v tamtom klubu, protože ono, ty místa v klubu se odemykají tím, že ten klub expíme. Jo, tam je level a musíte plnit vlastně questy, když se na to podíváte, tak tady vlastně vidíte takovýhle bodíky, který splňujete jízdou na koni, závoděním, questama, prostě čím vším možným, prostě nějakou tou aktivitou ve hře. Tím vlastně se posouvá level toho klubu. A každý ten klub má nějaký jakoby limit těch členů. A my aktuálně můžeme mít 7 členů. S tím, že já tam mám teda 2 účty, Drilly tam má zatím jeden účet a Safi tam má taky jeden účet. Takže máme 3 volná místa. A než to polevlíme, si myslím, tak potom asi na tady ten účet bych založila další klub. Ať se do klubu dostane co nejvíc z vás,
nebo do klubů, protože vlastně tady na tom budu natáčet a na tamtom hraju jakoby aktivněji. Tak, máme si popovídat s Kaeganem. Takže jedeme za Kaeganem. Já se tam asi portnu, hele, protože jako jezdit se mi úplně nechce. A protože natáčím už zase hodinu, tak bude nejvyšší čas hru ukončit. Tak, pokecáme. No a tohle to teda necháme už zase na příští videjko. Je na čase videjko zase ukončit, už jsme tu hodinu a já bych ještě chtěla říct nějaké to info ke klubu. Jak už jsem zmiňovala, Safi založila klub. Tady se můžeme prohlédnout, zatím jsme tam čtyři, mám tam já dva účty, má tam Safi účet a má tam Traily účet. No a protože bychom se rádi samozřejmě s tím klubem někam dopracovali, protože když se podíváte, tak tady se dá nějakým způsobem díky klubu vlastně usilovnou prací všech členů získat takovýhle krasavec, kterého samozřejmě všichni chceme. Tak samozřejmě hledáme nějaký aktivní hráče, kteří by opravdu byli schopní nějak jako nahrát nějaký hezký bodíky. Samozřejmě počítáme s tím, že všichni máme reální životy, takže určitě nečekáme nějakou jako aktivitu 24 hodin denně. Ale samozřejmě hledáme jako takový spíš aktivnější lidi, než takový ty, který třeba půjdou do klubu, protože tam je packa, jo? Takže hledáme opravdu aktivní lidi. Takže pokud byste chtěli se přidat a společnýma silama za prvý, protože ten kůň bude opravdu trošičku jako dlouhá cesta, tak za prvý společnýma silama vylevlit nějakým způsobem ten klub, abychom se dostali na větší počet členů, protože tam až na konci je nějakých 55 členů, tak napište do komentáře, třeba mám zájem přidat se do klubu a napište nám tam, jak často třeba hrajete, jak často u toho trávíte času, protože čím více času u toho člověk samozřejmě tráví, tím více jakoby nahraje, takže určitě napište a my potom se podíváme do těch komentářů, nějakým způsobem si z vás vybereme, protože jak už jsem říkala, je to omezený, aktuálně máme volný pouze 3 místa, ale jakmile vlastně budeme levelit ten klub, tak budou zase nový a nový místa, takže budeme postupně tak jako přibírat a my potom, když uvidíme, že tam bude nějaký jako taky závisláček, jako jsme my, tak bychom vás nějak kontaktovali a podle toho bychom vás tak nějak jako nabrali a možná bychom mohli udělat i nějaký jako společný Discord. Já doufám, že jsem řekla všechno. Pokud byste měli ohledně toho nějaký ještě jako dotazy, tak se klidně ptejte, já vám budu nějak jakoby odpovídat, jak si toho všimnu. Doufám, že se vám videjko líbilo. Samozřejmě budu ráda, když dáte vědět lajkem a komentářem. Pokud ještě nemáte odběr, tak budu ráda, když mě podpoříte odběrem. S odběrem si nezapomeňte zapnout zvoneček, ať vám chodí upozornění a neunikne vám žádné další videjko. Mějte se krásně, užívejte si den. Ahoj!